Zdar zetoráři, vítejte u mě v dílně. Je to přesně tak, jak to vypadá, peklo zamrzlo a Frankenstein je zpátky v dílně. Dlouhou zimu přečkal ve stodole vedle, abych tady měl prostor na nějaké jiné věci, ale dneska před obědem jsem všechno dokončil, nakopl jsem Frankensteina a převezl ho do dílny. Vypadalo to asi nějak takhle. Jak si můžete všimnout, tak už nestojí tak blbě u zdi, jak stál předtím, tam se jako v celku špatně lezlo, no ale stojí v prostoru. A to má svůj důvod, protože tím důvodem je, že my potřebujeme udělat portály. Potřebujeme sundat portály, přetěsnit je, potřebujeme udělat brzdy, protože ten traktor nebrzdí. Když jsem ho vyvážel z té stodoly, tak jsem se jako chvilinku velmi blbě potil, protože to vypadalo, že už to jako nezastaví. Protože brzdy neexistující. Ruční brzda neexistující. Takže to je prostě věc, předtím, než budeme dělat cokoliv jiného, musí to brzdit. Takže budeme sundávat portály. Ne v tomto díle, ne tady v tom videu, musíme si to připravit, ale pojďme se na to společně podívat. Já se tady trošku zmenším úhel. Drž úhel, Franto, nebo drž. A koukneme se na to, jak to vypadá. Samozřejmě všichni už jste Frankensteina viděli, vy kdo ne, tak já vám tady do íčka nahoru nalinkuju playlist, který je vlastně plný videí tady o tom traktoru. Já jsem takový jako traktorista, netraktorista, všichni asi víte, co jsem zač, takže tomu úplně jako nerozumím a snažím se v tomu všemu přijít na kloup. A musím teda říct, že jak Frankenstein stál ve stodole celou zimu, tak já jsem prostě přemýšlel, vymýšlel, koumal, ptal se, díval se. No a věc je tahle. Tohle 14011 tady s tou úzkou kabinou a já, abych se dostal k portálům, abych je prostě mohl sundat. Portály jsou tady ty věci, takhle. Tak já potřebuji tu kabinu zvednout. Tak a moje myšlení bylo, hele, prostě mám kabinu, tak jako nepatří tam, že jo, je to blbý, prostě nebylo to na to připravený. Musíme vzít nějaký jeřáb a kabinu sundat. Jo, proč ne? Jako, to by asi nějakým způsobem šlo, má to svoje úskalí, ale hlavní je, že to asi není úplně potřeba. Protože ta kabina by měla být schopná se překlopit dopředu, vlastně takhle, udělat prostor nad těma portálama, aby se dali odmontovat a sundat. No a pak vlastně, až je tam vrátím zpátky, tak je zase sklopím dolů a všechno bude v pořádku. Tak. Proto bude asi potřeba, řekl bych, povolit tady ty šrouby, tyhle, na obou stranách. Nejspíš vlastně odpojit kabinu od podlahy, protože tam jsou nějaké šrouby. No a potom, tady takhle máme takovej čep, který prochází vlastně tím, neprochází, nevím, teď bych kecal, ale je na téhle straně a předpokládám, že je i na té straně druhý. Můžeme se podívat, točíme se, jo. Vidíte, je i tady vlastně, tady takhle. Tady.
No a ta kabina vlastně by se měla tady v tom čepu nějakým způsobem překlopit dopředu. Trošku jsem si říkal jako, hele, ale prostě ta kabina sedí tady na té nádrži a já když jako takhle oklopím, tak ona se přece jako zaboří do té nádrže, to je nesmysl, ne? No a pak mě došlo, že vlastně ta osa toho čepu je trošku před tím, to znamená, že ta kabina se jakoby neotáčí tady v té svojí ose, ale trošinku se vlastně tím, že ten čep je vepředu, tak se vlastně jakoby trošku nadzvedne a pak se ohne dopředu. Tak, to je jedna věc, kterou jsem vám chtěl říct, na kterou jsem přišel. Další věc, kterou jsem chtěl říct, je, že ta úzká kabina, C-čková kabina, úzká bezpečnostní kabina, tak, že jo, my vidíme kabinu, tady to, co je nahoře, to prosklený, nicméně, podle rozkresu, tohle je taky součást kabiny, tady ty plechy, které jdou dolů. To je prostě stvařený, z výroby, je to správně. Já jsem původně myslel, že to budu muset odřezat, tady v těch místech, ale ne, to je nesmysl. Tohle je celý kabina, nic neřezat, je potřeba ji prostě nějakým způsobem překlopit dopředu, dostat se k portálům, udělat, co je potřeba a vrátit se zpátky. Tak, to byla další věc, kterou jsem chtěl říct. Teď, jak takovou kabinu zvednout? Ptal jsem se, vypadá to, že by mělo být možný, prostě až tady to odšroubuju, sem strčit montpáku, kabinu prostě jako vypáčit nahoru o kousek, na druhé straně tam strčit kus nějakého dřeva, potom kus dřeva i sem, a on to vlastně bude sedět jakoby na tom dřevu a bude to mírně nakloněný dopředu, bude tam ten prostor a jako když tam dám prostě nějaký dřevo, tak si myslím, že poctivý dřevo samozřejmě, že to bude relativně bezpečný s tím pracovat. Napište mi, co si o tom myslíte, úplně v tom nemám jasno, ale docela mě to zajímalo. Tohle je můj současný plán, takže žádný jeřáb, žádný odřezávání, prostě odšroubovat kabinu ve spodu, montpáku nadzvednout, zajistit a můžeme pracovat. Tak, to je další věc. Samozřejmě, abych se dostal k portálům, tak musím sundat kola, to znamená, že ten traktor musím vyhoverovat a podepřít a to je další věc, která mě trošku jako trápí a do které úplně nevím, jak se pustit a možná bych vás poprosil, abyste mi dolů napsali vaše názory na tohle. Já bych ten hever mohl, mám panenku samozřejmě, takže bych ji mohl teoreticky opřít tady o tu konzoli, tak, o tu konzoli, zvednout to a dole to podložit. Mám tady takový dvě, už jste to možná taky viděli, mám tady takový velký podpěry, tady tyhle. Tak jsou dvě. Každá je na 10 tun, takže si myslím, že jako unést ten traktor nebude problém. Jenom jsem si říkal, že jako dávat to kov na kov mně přijde trošku zvláštní a možná se prostě pletu, možná to tak může být. A napadlo mě, že bych vlastně na tyhle podpěry dal nějaký trámek a ten traktor potom posadil na ten trámek. Úplně přesně nevím. Ježišmarja. Tak, natoč se. Tak. Úplně přesně nevím, jak to asi bude blbě vidět. Dostaneme se k tomu nějak? Možná jo. Kam přesně to opřít? To mě napište, jestli teda jakoby ta moje úvaha s tím trámkem je dobrá nebo není dobrá a případně kam přesně ten trámek opřít, nebo jestli tam nechat jenom kov na kov ty dvě podpěry. Tak, to je další věc. Tak, a než do toho pustím, tak si myslím, že by asi nebylo od věci odstrojit tady ty šavle vzadu, ty dva body, vlastně celou tady tu věc. Konzoli samozřejmě to tam nechám, ale ty šavle, ty řetězy a ty plechy, které tam jsou, tak bych sundal, ať tam mám větší prostor, nebude se to plést, já to mezi tím vyčistím, navolejuju, trošku to zrepásnu a bude to hezčí. Tak, samozřejmě musí dolů blatníky, to je věc, kterou bych chtěl udělat dneska společně s vámi. Jsou dost zabahněný a jsou dost takový jako špinavý. Budeme muset sundat světla, blikny, tamhle bych chtěl sundat tu bedínku a celý ty blatníky teďka odmašlit, aby nám tam zůstala jenom ta kabina, protože ať tam máme nějaký lepší přístup. A jak už jsem říkal, ty blatníky jsou takový jako dost na prd. Traktor byl převrácený, prostě už něco pamatuje, takže se není co divit, ale jo, buď koupíme nový, jestli se jde ještě sehnat, nebo jenom třeba tady ty zadní části. Díval jsem se, že ty by snad ještě mohly být, rozhodně dáme nový zástěrky. Ale já jsem si říkal, protože tady takhle mám ty kapoty pro Frankensteina,
Ta červená je vlastně ta dobovější, ta nová, kterou jsem pořídil. No a já jsem si říkal, že chlapi, jako ono o nic nejde. Za pár korun, dobře, možná ne za pár korun, ale třeba jako kolem 3000 se dá koupit karosářská sada. A jsou to takový ty vlastně karosářský kladívka a babky. Babka to je kus takového tvarovaného železa, když to řeknu blbě, kterou vlastně položíte z jedné strany toho plechu a z druhé strany vlastně klepete kladívkem karosářským a ten plech vyrovnáte. Já jsem si vlastně říkal, hele, o nic nejde. Pojďme to vyzkoušet. Mohl bych to někomu dát, ať to prostě jako spraví nějaký profík, ale zkusit to sám bude možná větší sranda. Takže to je jeden plán, který bych chtěl udělat. A říkal jsem si, že by nebylo od věci, kdybychom třeba začali na těch blatnících, protože jsou taky pomuchlaný a myslím si, že když se jako trošku naučíme na těch blatnících něco karosářský dělat, tak by to nemuselo být špatný. Další věc, chtěl bych z té kabiny odstrojit dveře a střechu. Zrcátka samozřejmě, tady je dokonce rozbitý, takže to je potřeba spravit. Tam vůbec není sklo, to je potřeba udělat nový. Tamhle stěrač, ten je taky odpojený, nefunkční. Chci to nějak jako ofackovat a udělat to pěkný. Ty plechy v té kabině jsou takový potrhaný. Já si nejsem jistý. No, hele, toto teďka ještě jako nechám si projít hlavou, jak s tím naložíme. Tady jsou taky, jsem se díval, že to je nějaký jako už urvaný. Není to prostě úplně ťop. Ty jádo, tady to taky jako dost jetý. Už bych skoro řekl prorezlý. Hele, uvidíme. Až to sundáme, tak si myslím, že tam bude mnohem lepší přístup. Tak jo, hele, pojďme na to. Uvidíme, co dneska uděláme. Rád bych sundal aspoň ty blatníky, takže nebudeme se flákat a jdeme makat.
No jak už tak bývá, tady se potýkám s lidovou tvořivostí. Nevím, jak dobře to bude vidět, ale tady je prostě takhle nějaký plech, který nejspíš měl vystužit. Tady ten blatník, to je zadní část toho blatníku. Tady takhle je světlo přichycený. A takhle to mělo vystužit nějakým způsobem ten blatník. Bylo to přinejtovaný. Tady už to upadlo, tam to ještě drží. No a trošku mě to brání v tom dostat se vlastně ke šroubům, tamhle, který drží to světlo, abych ho mohl oddělat. Takže flexa.
Jako nechce se mi tomu ani věřit, ale blatníky jsou dole. Byla to drbačka, byla to špinavá práce, to jste mohli vidět, jako úplně bych to nemusel dělat znovu, moc mě to nebavilo. A kdybych to dělal příště, tak bych nejspíš potřeboval sundat kola, protože občas to bylo prostě jak spravovat motor přes vejfuk, ale povedlo se. Tady ta levá strana, ta šla trošku hůř, tam byly nějaký šrouby už hodně jakoby zajetý, takže na některý jsem musel vzít flexu. Tady ta druhá strana šla velmi dobře, musím říct, to bylo víceméně v pohodě. Tady jsem musel vzadu uřezat vlastně ty zadní části těch blatníků a myslím, že jsem to jako, asi jsem nezpůsobil žádnou škodu, no ale mohla to být čistší práce. Nicméně vy víte, jak to se mnou je, takže vás nic nepřekvapí. Tak, blatníky máme tady. Já si myslím, že tady ty vrchní, ty přední části jsou celkem dobrý teda. Občas jsou tady takhle jako pobouchané, ale podle mě, když se to jako obrousí nebo natře nějakým barvožroutem, zavaří místama a vyťuká, tak to budou ještě dobrý a pěkný blatníky. Těch bych se nezbavoval. Tohle to ještě použijeme, si myslím. Co je horší, tak to jsou teda tady ty zadní části, ty jsem vám ukazoval. Ty jsou prostě úplně v pytli. A podívám se, jestli seženu nějaký nový. Ty byly hodně špatný. Jinak teda, chlapi, já musím prostě zase znovu vyzdvihnout tady ten stroj. Rázový utahovák od Stanley, už mají dokonce nějakou novou generaci, jsem se díval, mají nové baterky, takže mají nový ten. Ale tohle je prostě dříč jako. Všechno jsem to povolil na jednu baterku, nevím, jestli nám tady ukáže. Jo, ještě tam jeden dílek zbývá, takže ještě chvilku bych s tím mohl pracovat. A ta věc je prostě skvělá. Fakt jako opravdu. Jestli to nemáte, tak jako vřele doporučuji. Použil jsem tady ten desítkový nástavec, nebo to není bit, to je jakoby šroub nebo co, klíč. Tady z téhle sady od Parksideu. Musím teda říct, že to je takový jako lehce mech, no ale jak udělal to svoji práci, bylo to dobrý. Takže to bylo fajn. Tak, když se ještě koukneme na traktor chvilinku, tak ty šrouby byly prostě samozřejmě zarezlý. Byly zarezlý, protože tady se jako samozřejmě drží bláto. Tak, tady se drží bláto, to prostě jako nikdo nečistí, že jo. Tyhle držáky mně přijdou, že už teda pamatuju lepší časy, no. Já myslím, jako, že to ještě ten blatník, že to udrží. Tady ty zadní jsou hodně blbý. Tam podle mě, jak lítá to bláto tady takhle, tak ty jsou prostě uhnilý. To bych tím možná trošku dovařit, no. Vypadalo to, že to byl takový jako zvláštní bastl tady toto. Na té druhé straně to přijde o malinko lepší, z nějakého důvodu. Tady taky docela fajn. Tak, jinak ty věci vevnitř, ty plechy, ty už jsou taky jako lehce zrezlý. Na co mi dělá trošku starosti, to už jste viděli, je tady toto, no. To je takový už jako prorezlý durch a nemám z toho dobrý pocit. No, nicméně, je to, co to je, děláme to co nejlíp, jak nejlíp to zvládneme, s vašimi radama, poradama a s poradama odborníků. Já vám ještě ukážu takhle Frankensteina bez blatníku zepředu, zavřeme si dveře. Tak, ještě druhá strana. Tak. Co nepřerazím, když couvu. Tak. To je jako odlehčený traktor, tohle toto. Jo. Tak, chlapi. V příštím díle budeme sundávat kola. A já ho zkusím teda vyheverovat, dám tam pod něj ty podpěry, sundáme kola, jsem teda zvědavý, jak se s tím budu jako pojímat, protože ty kola jsou vlastně docela velký a těžký. Co si budem. Tam jsou vlastně závaží, jak ukážu, tady mám 3 závaží a potom je teda potřeba sundat to kolo samotný. Takže první závaží a potom ty kola. Napište mi, jestli pro ně máte nějakou radu, jak ty kola dobře sundat, jak se nenechat zabít tím traktorem. Napište mi zase znovu, pokud byste někdo měl ještě nějakou jinou radu, jak zvednout tady tu kabinu. Je to takový zvláštní, úplně přesně nevím, jak do toho. Takže každá rada dobrá, samozřejmě. No, ale ať napíšete nebo napíšete, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Víte, kam se dávají palce, udělejte, co chcete. No a uvidíme se příště u dalšího videa s Frankensteinem. Zatím se mějte. Čau.